Takže půra vida, konečně nová epizoda, už jsem se na to hrozně těšil. Teď bohužel nebyl vůbec čas kvůli škole a nějakým povinnostem, co jsem měl a zkouškám zbycích a tak, takže se nemohl nahrávat, ale konečně už je tady nová epizoda, už jsem se fakt těšil, až si sednu za ten mic a budu mluvit konečně a zase obnovím tu svoji aktivitu, takže jsem tady. Během toho, co jsem nebyl aktivní, tak se staly několik věcí. Jedna z toho je, že mi publikum kleslo z 50 lidí na jednoho člověka, takže prostě mám takovej výpadek teďkon, ale věřím, že to bude zase lepší a budu pokračovat. A ta druhá věc je, že mě podcast roku pozvali jako tvůrce na vyhlášení podcastu roku do Prahy, takže tam asi pojedu. A dneska bych se s váma chtěl bavit o vitaminu D. A ještě bych vám chtěl říct na začátek, že všechny, z, všechny uh, zdroje, ze kterých jsem čerpal, budou uvedeny v popisku pod této epizodou. Takže si je pak můžete jít zkontrolovat a přečíst si to o tom třeba něco víc. A čerpal jsem z ně, hlavně z Wikipedie, ale pak i z jiných, těch, uh, z jiných zdrojů. A Wikipedie je hezky ozdrojovaná, takže tam máte taky potom kde hledat nějaký další informace nebo ověřovat. A asi bych začal. Takže, jako první bych řekl, že vitamíny D, to je skupina vitamínů, které jsou rozpustné v tucích, takže aby je vaše tělo dokázalo vstřebat do těla z trávicího traktu, tak musíte sníst něco tučného, anebo mít prostě vyvážený jídelníček, ve kterým je i nějaký tuk, aby se právě vitamíny jako je vitamíny D nebo vitamíny K, E a A, aby se dokázaly hezky vstřebat do těla a nebyl žádný problém. A nejdůležitější pro člověka je vitamin D2 a D3. D3 je ten, který máme ze slunce a D2 je ten, který je z rostlin. A tvoří se ve spodních vrstvách pokožky za přítomnosti ultra teda, jo, ultrafiolového světla B, UVB, záření. Ale s tím pohybem na slunci bych to nepřeháněl, protože možná rakovina kůže. A ve skutečnosti je vitamin D spíše hormon, protože si ho tělo dokáže samo vyrábět, a vitamíny většinou ostatní vitamíny si tělo neumí vyrábět, takže to jsou vitamíny, ale tohle je hormon. Ale říká se tomu vitamin, aby to bylo asi jednodušší nebo nevím. A jeho zásadní funkce je, že pomáhá vstřebávat vápník a fosfor do těla. A tvoří se vlastně tak, že se vám vytvoří v pokožce. A pak se do, dopraví do jater a pak v ledvinách. V játrech a v, jedli, v ledvinách se pak přetváří na kalcitrol a ještě nějaký jiný, nějaký jiný chemikálie. A zrovna ten kalcitrol, kal tak ten podporuje zdravý růst kostí, zlepšuje imunitu a má vliv na snížení zánětů, zánětovosti prostě. A to byla taková krátká um, charakteristika a teď bych vám řekl, co se stane, když budete mít nedostatek, um, nedostatek vitamínu D, který má cca 1 miliarda lidí na celém světě, možná ještě víc, má nedostatek vitamínu D, a nedostatek způsobuje změkčení a oslabení kostí, pokles imunity a zvýšený krevní tlak a nedostatek vitaminu D může způsobit, že vstřebávání vápníku, který přijmete ve stravě, tak se ve, že vstřebávání toho vápníku se ve střevech poklesne na 15%. Takže 85% pokles dolů, což je fakt hrozný. A, ale pokud ho člověk má dostatek, tak obvykle absorbuje 60 až 80 vápníku ze stravy. Um, teď bych vám řekl zdroje vitamínu D, ale jako první bych řekl, jaká je denní dávka. Denní dávka by měla být 800 mezinárodních jednotek, počítá se to v mezinárodních jednotkách, aby to bylo jednodušší nějak pro nějaký ještě jiný výpočty. A Jeden mikrogram je 40 mezinárodních jednotek, takže 800 mezinárodních jednotek je několik 20 miligramů, nebo kolik to je mikro, mikrogramů, takže hrozně málo, ale je to denní dávka. A jako první ho můžete střebávat ze slunečního záření, jak tvorba ze slunce by měla stačit na pokrytí až 75 denní potřeby ale liší se podle oblasti a počasí. Třeba mm, lidi, co žijou v Kanadě nebo ve Skandinávii a vlastně i v Česku, tak mají častokrát e, nedostatek vitamínu D, i protože jsme docela vysoko položený a zase ty lidi, co bydlí jen v Africe nebo tak e, na rovníku nebo v Americe na rovníku, tak ty mají zase toho nejvíc, že tam je nejvíc světla. A UVB, který podněcuje tvorbu D, neprojde mraky. To znamená, že když jsme výš, je tady třeba jiný úplně počasí, je tady častokrát zataženo. Třeba v Londýně tam pořád prší, jsou tam pořád mraky. Tak tam budou lidi mít nedostatek vitamínu D, protože to UVB z toho slunce neprochází mrakama. A když tam pořád jenom prší a je zataženo, tak je to blbý. Takže potom budou muset nějak suplementovat e, v nějakých doplňkách stravy ale zase ty lidi, co bydlí v Africe, v Americe nebo tak, tak, tak tam, jak je to sluníčko a je tam pořád jasno, tak hezky to přijímáte. A v zimě jsou skoro nulový příjem ze slunce, a li, protože jsou lidi zahalení do bund a do čepic a tak, je zataženo a paprsky světla ze slunce nad, na zem dopadají pod malým úhlem, on je taky rozhodující ten úhel, na který to dopadá právě, na, na, tu kůži, že když máte poledne, tak vám to dá nejvíc vitaminu D, když máte západ slunce, tak to, jak to jde z toho slunce jako víc z, z nižšího úhlu, tak se vám střebá míň a tak se vám střebá míň a taky UV neprochází sklem a proto se nedá za oknem opálit a Tudíž ani produkovat vitamin D, takže když budete na sluníčku za oknem, tak se nic nestane. Ale prochází vodou a, mořskou, a, a mořskou, zároveň, mořskou vodou hodně, a proto jsou ryby dobrým zdrojem vitaminu D. A ještě jste si určitě všimli, že když zajdete k moři třeba, tak vás ten, to sluníčko docela vyléčí, protože uh, je tam jasno, je tam slunce. Dopadají na, na vás ty paprsky z velkého úhlu, a tak se vám tvoří hodně vitamínu D, a to podporuje imunitu, a tím pádem se vám mohly vyléčit nějaké uh, kožní problémy, třeba ještě tím, jak jste v té slané vodě, kterou to taky prochází, tak jste v podstatě celý den na sluníčku a může vás to vyléčit nějaký pupínky nebo nějaké exémy nebo takhle. Takže je to dost dobrý ten vitamín D. A ještě tady mám z potravin, že to můžete, že zdroj vitamínu D je i v potravinách a nachází se hojně v rybím tuku a v játrech. v játrech, protože zvířata si to přeměňujou na jiný chemikálie v játrech, takže to bude v játrech. A v tuku, protože je to rozpustný v tucích, takže to bude v tuku. A zároveň je to hodně v rybách, kvůli tomu, že právě to prochází hezky mořskou vodou i, i, normální sladkou vodou. A ty ryby mají schopnost taky vytvářet vitamin D, takže to prostě si to vytváří a ukládá se to v nich. A podle, našel jsem podle více zdrojů, že v lososu je 624 mezinárodních jednotek na 100 gramů, nějak tak, cca. V sardinkách je 330 až 440 mezinárodních jednotek na 100 gramů a 100 gramů by mělo být asi nějakých 5 sardinek nebo něco takového. Nevím teď on přesně, nějakých 5. Ale prostě zdroje uvádí 330 až 440. Je tam takováhle mezera, ale dávám to dost. 330 je taky dost, když potřebujete denně 800 a zbytek dáte ze slunce. Potom je tady tuňák, ten je 236 až 270 mezinárodních jednotek na 100 gramů. Takže v té plechovce, ten Franz Josef Kaiser, nebo jak se to jmenuje, jak tam je ten tuňák, ten má nějakých 100 gramů nebo nějak tak, tak to vám dá cca 250 mezinárodních jednotek na 100 gramů. A potom ještě něco, co není ryba, vaječný žloutek a ten má až 100 jednotek na 100 gramů. A v ovoci, ani v ořechách, tak tam se to v podstatě vůbec nevyskytuje. Takže vitamin D se musí přijímat prostě tím, že jíte nějaký živočišný produkty. Takže mě vlastně napadá i to, že byste mohl mít problém nějaký jako vegani, protože tím, že to nejí, tak mají velký i nedostatek. A měli by to možná řešit nějakýma suplementama, ale nevím, jak to teda... Nevím, kde se to ještě nachází, ale i tak budou mít asi nějaký nedostatek, takže bych si potom zapátral, pokud jste vegan. A v letních mě měsících mezi 10. a 16. hodinou lze za 20 minut na slunci v plavkách získat až 20 000 mezinárodních jednotek vitamínu D3. To patří ještě k tomu ze slunečního záření, ten zdroj a dávám to fakt hodně, 20 000 jednotek je fakt hodně a dostačující, tělo si veme co potřebuje zbytek se prostě vyloučí a je to v pohodě, takže asi lepší víc než míň, když toho nebude úplně že raketa a to je asi všechno, choďte ven, ale choďte, choď, když je hezky, můžete hrát třeba můžete jít ven, můžete být bez trička, když je hezky můžete když plavete, tak nebuďte ve stínu, buďte na sluníčku. Choďte ven prostě a ten vitamin D se vám bude tvořit, nemusíte o tom vůbec přemýšlet. A ale zase to nepřibískávejte, nebuďte třeba v letě v, v úplném létě v poledne, nebuďte bez čepice prostě celý den od rána do večera jenom na slunci, protože to je taky zase špatný. Takže zase nějaký důležitý nějaký balanc. A když to uděláte, tak to bude dobrý a dneska jste se tím pádem dozvěděli, proč je dobrý vitamin D. Takže doufám, že jsem nějak nevypadl ze cviků, že mi ještě, že ještě umím mluvit, že to dávalo smysl. No jsem si s tím docela práci, tady s tím spisem, co tady mám v poznámkách. Dělal jsem to asi mož hodinu, možná hodinu a půl. Takže docela dost práce pro, pro mě teda, protože normálně mluvím celkem jako spatra. Takže doufám, že to oceníte a myslím, že bych příště mohl nahrát něco o vitamínu B nebo o té celé skupině, což je B6, B9, B12, B3, B5 a tak. Vo všech těch um, vitamínech B, že bych dal nějaký schrnutí, ke každému bych řekl, na co je, kde ho získat a tak. A myslím si, že by to bylo dobré. Takže mi to napište do toho, do té komentáře výstekce pod uh, v popisku na Spotify anebo na Instagram nebo na mail, je mi to jedno, můžete mi napsat a pokud se vám tamto, tato epizoda líbila, můžete ji ohodnotit na Spotify, na Apple Podcast, všude jinde, můžete jí dát follow, můžete ji ohodnotit, to jsem říkal, pardon, můžete um, ji někde sdílet, je mi to jedno, Budu za to hrozně rád, když to uděláte. A udělá je hroznou radost i to, že si to poslechnete, i to, že to řeknete v reálném životě kamarádovi nebo kamarádce, i to, že to dáte na story. mě to je asi jedno, jakým způsobem, ale udělám je to hroznou radost. A zároveň mi nevadí, když to nikdo neudělá. Takže, takže tak. A pokud byste chtěli nějaký bonusový obsah, nějaký bonusový videa, nějaký fotky a nějaký soukromnější obsah, tak to najdete na herohero.co lomenot Petrikovic. Takže díky za poslech a ahoj.